Dneska, lidi, se stane konečně můj sen a naučím se trošku vařit. Říkám trošku, protože, no, přece jenom, je to hra. A znám sám sebe, že opravdu jako ty skilly prostě, no, chápem se, já prostě na to nejsem. Jako příklad můžu dát tady tohle, to, co jsem si dneska uvařil. Až na to, že to je vlastně nic jiných, co jsem si dneska dal k snídani. No, jakože asi tak špatně na tom jsem. A jelikož jsem do tohohle videjka si chtěl vzít na sebe krásnou nějakou čepici, ve který bych vypadal jako kuchař. A bohužel jsem doma vůbec nic nenašel. Tak jediné, co mě napadá, že si na sebe dám tady tu bílou kapuci a no prostě chápem se, budu vypadat jak kuchař, no spíš jak debil. No radši si to na sebe dávat nebudu a radši se pustíme do hry. Vítejte lidi u hry The Cook, což je v podstatě taková mobilní hra, ve které se staneme kuchařem a budeme se snažit vždycky udělat nějakou určitou věc, nějakou určitý jídlo, právě pro nějaký určitý týpka. A celkově to vypadá jako docela zajímavé, z obrázku jsem si říkal, hele, to by bylo celkem docela fajn, že bychom si to natočili a třeba si dokonce budeme moci upravit i svoji vlastní kuchyni. Jsem na to fakt zvědavý, pokud byste chtěli pokračování, lidi, nezapomeňte hodit like jako vždycky a zároveň bych byl moc rád, kdybyste třeba hodili i třeba ten odběr, protože prostě proč ne, jako to se počítá. Jdeme se lidi do toho vrhnout, hodíme tady start a máme prej udělat hned na začátek prej nějaký salát. Takže mě stačí, když vezmu teda takhle krásně banán, jasně. My si máme asi nejspíš vybrat vždycky nějaký ingredience, z čeho to jakoby uděláme, jo. Vždycky, aby to teda mělo hodnotu 10 dolarů, koukám. Dobře, tak tam dám ještě takhle banán, můžu tam dát ještě, nemůžu tam vždycky dát víc. OK, a teďko to tam mám kompletně takhle nějak tady jako nakrájet. Zajímavý, že ten banán krájem jakoby i jako co se týče toho, jako že prostě tam má šlupku, jako vůbec to nikomu nevadí, kámo, že prostě bude jíst prostě i banán se šlupkou, co to kurňa je. A teď mám vzít nějakou evidentně vomáčku, jasně, a dáme tam teda takhle ještě vomáčku nějakou, nevím, co to je, barbecue? Kámo, co je tohleto za salát? Já si se měl legraci, že já dělám normálně ovocný salát s barbecue vomáčkou? Kdo by to jedl? No, hele, to není můj problém, jo, hlavně je ten týpek, který jakoby v podstatě kámo, on to fakt snědl. A on je úplně nadšený. To si se mi děláš fakt srandu, jakože, jako, jak je toho to sakra možný, sakra, že chce prostě mít tady takovýhle hnusoty, to je hrozný. A víte sami, teďko máme teda, že jsme udělali teda první objednávku a za nějaký další jako objednávky, tak se nám budou a za nějaký další objednávky se nám právě budou odemykat nějaký další věci, jako mixer, novej, nějaká ta, pánovička nebo nějaký hořák a dokonce i nějaký halloweenský event. A teď dokonce, když potom doděláme nějaký další challenge, tak bude mít teda fakt jako novou kuchyni. Takže to bude fakt hustý. No má, hele, začíná se mi ta hra fakt líbit. Nicméně, tady se máme teda na začátek teda vybrat nějakou novou ingredienci. A může si vzít třeba samozřejmě free, no ale to je samozřejmě za reklamu na 100%, věřím tomu. No takže nic dávat nebudem a jdeme teda na dalšího zákazníka. Ženská chce teda taky znova salát, tentokrát ale teda máme možnost tam opravdu dát ten salát, jo, takže tam dáme opravdu salát, dáme tam 3 saláty, vidím to na to, a pak jí tam dáme teda jahody, protože ona chtěla něco s jahodama, mi tak jako přišlo. Jinak teda takhle to krásně teda jako nakrájíme, že jo, aby se neřeklo, můžeš mi sakra říct, protože tam nahoře ten nůž, jako kdybych měl mít nějaký special nůž, nebo já nevím. No a ne, že ne, tohle už samo o sobě vypadá daleko líp, teda co si budem, protože co bylo předtím, to bylo fakt hrozný. No a teď tam můžeme přidat jakýkoliv věci chceme, jo, takže já bych to spíš viděl na to, že tam přidám právě takhle sůl, protože nevím co jinýho. A ty dekoraci tam fakt můžeme dát co chceme, třeba jenom máme takhle i těstoviny, tak to je cool. A co tyhle, to jsou cukrátka, no tak to musí být kámo Kentus. Dobrý, hele, takhle to necháme, ty cukrátka jsem tam asi dávat fakt neměl, to bude humus. Hele, ale jo, počkej, ono jí to fakt chutná, to se fakt divím. Má zírám, že je to fakt jako tak chutná, čumím. Teďko by nám se prej měl odemknout teda ten mixer, takže já jsem osobně fakt zvědavej, co jsme teďko tady dostali. A mixer! Pěkně, takže jak jsem říkal. A co tady máme? Price delivery, tak dáme si třeba tohleto a dostanu za to 40. Nice, OK, tak má další prachy. Za ty prachy si snad to budeme potom moct nějak upgradeovat, já doufám. A tentokrát teda máme udělat kompletně něco jiného, máme udělat smutíčko. A teď koukám, že nějaký special věci, to je jako nějaká jako lastura, to tam fakt dávat nebudu, kámo. Podle mě ona chce teda smutíčko pomerančový, aspoň to teda tak vypadá jako z toho obrázku. Takže tam dáme samozřejmě pomeranče a pak bych tam dal asi nejspíš, no já nevím, prostě banán,
Těžko říct v tomhle tom, protože já jako teďko opravdu reálně nevím, jako co jiného by se jako hodilo prostě jako do toho smutíčka. Nicméně my to takhle teda podle mě nakrájíme a potom to teda hodíme právě do toho mixéru a uvidíme, co se z toho vytvoří. Takže hold to blend. OK, impressive, super a přelejem to. Dobrý, no vypadá to tak jako na zelenavě, teda nevypadá to moc dobře. Nicméně, ale dekoraci bychom jí mohli dát hezky takovýhle krásnej, jo. To vypadá velmi dobře. Uvidíme? Jo, líbí se jí to, to je hlavní. Jako, já jsem fakt rád, takže máme teda $75 za to, tady vždycky si můžu dát krát 3, ale to je zase s reklamou a na to já jen kašlu. Super, takže tohoto bychom měli, nebudu vás teďko hodnotit, dík. A podle mě teďko by se mi měla teda odemknout nová kuchyně, takže uvidíme. Get it? Aha, no to nejde, sakra, no, tak to je docela divný, no tak lose it. OK, v tom případě měli bychom ještě ne, máme 90%, já už myslel, že jo totiž. Tak nevadí, tak teda máme teda den za sebou a tím pádem jsme získali teda nějaký takhle tyhle ty krystaly, 90 krystalů. A my si můžeme takhle upgradeovat nějaký jako určitý jako věci, koukám. Nebo za ty džemy, jasně. Zajímavý, tak já si možná koupím za pade, nevím, jo, tady mám nějakou věcičku, nic si zatím koupit nemůžu, tady potom upgrade free, ale to zase se reklamovat, to se mi teďko nechce. A tady koukám, že se nám potom odemknou nějaký úplně totálně jiný lokace a to vypadá velmi dobře. Jo, hele, musím říct, že ta hra se mi fakt líbí, čumím, nečekal bych, že nějaká takováhle podobná hra se mi bude líbit, jo, má zíram. OK, dám tam teda smutíčko, tentokrát to vidím teda na to, že bychom takhle tam naházeli teda nějaký úplně totálně random věci, protože já jsem strašně zvědavý, jak to, co z toho jako budeme schopni jako udělat, protože, nevím, tohle by mě jako fakt zajímalo, co se z toho dá jako vytvořit. Takže, super, ano, tohle bychom měli hotový, teď to teda samozřejmě namixujeme, bum, perfekt, skvělý. A co teď bývá to teda, no ne moc hezky, takový zelený teda humáč teda jako, dám tam samozřejmě zase jakhle hezký paraplíčko a uvidíme, jo je to dobrý, já jsem se toho trošičku bál, ale jo chutná mu to je hlavní. Takže tohle bychom měli a v tom případě teďko se mi odemkne úplně kompletně nová kuchyně, teda nová věc asi nejspíš do kuchyně, takže paráda. A nebo taky ne, protože tam to bylo zase s reklamou, kámo, to mi neříkej, že prostě, hej, vážně jako, vážně ta hra mi prostě jako řekla, že prostě to musíš dát za reklamu jenom, jo. Nebo ne, vypadá to, že ne. Nebo jo, hej, kámo, třeba já teď nevím, vidíte sami, že on to tady najednou není. To jsou zmetci, prostě jenom za reklamu, jo. Pojďme teda do dalšího levelu, já doufám, že se mi teda časem fakt něco odemkne dalšího, takže těžko říct v tomhletom. Nicméně teda, když dáme tohleto, tak teda jako nedostanu podle mě za to nějaký další věci, ale jako bude nás to stát teda 80, což mi přijde, že je totálně jako šílený. Tentokrát bych teda zkusil udělat takovýhle smutíčko, prostě jako na random jsem tam zase naházal teda nějaký věci. Je škoda, že zatím teda žádný jako nějaký special recepty nemáme, jo, to mě celkem tak jako trošičku štve, já jsem teda trošičku čekal, že teda budeme mít jako daleko více receptů, protože jako přece jenom je to prostě hra o vaření, jo, takže prostě jsem očekával fakt, že těch receptů tam bude víc, ale fakt v tom jako těžko říct, no, hele, chutná mu to zase všechno, 75 jsem zase dostal, takže skvělý. A koukám, že potom možná nějaký další věci z té budu moc odemknout, no ale těžko říct. Hele, pánvička, konečně, máme novou věc. Máme pánvičku, takže já doufám, že tokrát budu schopný třeba udělat palačinku nebo něco takového, to by bylo hodně dobrý. Takže jdeme teda na dalšího týpka, co ten chce? Ten chce jak ty nějaký brambory smažený, nebo já nevím, ale mám maso dokonce, jo. Hele, pojďme mu tam dát dva stejky, dobře, a dáme mu k tomu, já nevím, no... Jabko, kámo, co to sakra je, hej, jako co to tady sakra máme, jako vážně musím takhle mu udělat jako nějaký maso, hej, tohoto bude pěkný humáč, teda nechci říkat, jo, tohoto fakt jako nebude dobrý, to si myslím, že bude humáč na entou, no hele, osmažíme mu to a uvidíme, jo, schválně, hold a bum, počkej, já to mám držet tady v tom a tom, jo, aby se to co nejlépe teda smažilo, jo, víte sami, co jsem mu to sakra udělal, co jsem to sakra osmažil, a teď to mám samozřejmě ještě takhle jako dodekorovat, jo, takže to je hřebíček, jasně, kečupu můžu já takhle na stranu, aby se neřekl, nebo já mu to tam takhle nahážu, a oříšky, kámo, mandle, to si děláš legraci, ne, hele, dáme mu to, uvidíme, ježišma, on vždycky na sebe tak hodíte šílený, ale chutná mu to, a to si myslím, že je to nejdůležitější, ale jako přijde mi to fakt jako šílený, tohoto totálně, jako, nevím, no, jako jestli bych chtěl tohoto jako fakt dělat, no. Ale nevadí. Nicméně máme teda 500, takže já si konečně můžu koupit nějaký nový věci. Jo, vidím to tam. Ale
Zatím to teda jako dávat jako nebudu, jako kupovat, protože já se trošičku bojím toho, že vždycky jako tam bude nějaká jako nová lepší věc, jo. Nicméně teď se mi odemknul teda event halloweenský, takže jsem hodně zvědavý, co jsem teda jako díky tomu halloweenskému eventu jako získal. Klikni na to, ano, 90 dalších, takže si můžu upgradenout zase ten venek. Čušte na to, jak je to v tom halloweenském stylu. To je pá cool, ty kráso. OK, tak já to vezmu za 130, si upgradeneme, nebo koupíme tady tohleto, jo. Ať máme další posezení a můžeme když tak dát to pokračovat, jo. Když tak, třetí den, máme tady teda i halloweenský věci, jakože jídla. Takže to je cool, kámo. New specials in Halloween, stew. No, chce nějakou, no to není jakože něco smaženýho, to má být jako polívka, kámo. Co to? No tak to je mega cool, kámo, my si můžeme vybírat mezi normálníma věcmama, anebo halloweenskýma věcmama, no tak to ne, kámo. Dobře, nechce akorát houbičky, jo, takže nebude mu dávat houbičky, dám mu tam takhle zombie ruce, tyhle ty mrtvý ryby, tohleto kost ne, jo, tak počkej, tak ty krása, tak tohoto bude mega humáč. Tohle bude mega humáč, kámo, ale jestli to bude special jídlo, tak to bude mega hustý. Já čumím, wow, ok, takže dáme to hezky tady na tohle tu teplotu, osmažíme mu to a máme to hotový, paráda. Hoď mu to na talíř a uvidíme, jak si pochutná na zombie ručičkách. Hele, kámo, oči, ojojojoj, ok, co to je, co nějaký další jiný houbičky a tady mám teda, mu tam teda jako takhle kostlivce, jo, ježiši, kámo, to jsou dekorace, kámo, mě spíš přijde, že tam přehltím těma dekoracema a potom by to jaksi neměl mít rád, no, ale těžko říct, no. Hele, já si teda koupím teda novou věc, teda tohoto asi ne, to se mi fakt nelíbí, ale koupím si novej nožík. Já se těším na to, že máme novej nožík, ten vypadá velmi dobře. No a koukám, že tady potom dokonce budu mít nějakýho bose, tak na to jsem hodně zvědavý. Hlavně teda po tomhletom dni, teďko, no, po týhletý, co budeme teďko jako dělat, tak bychom, počkej, nová ingredience! Lilek! OK, tak why not, budeme mít lilky. Hlavně jsem tam koukal, že bychom měli mít zase potom nějakou jako další jako novou věc, co bychom mohli jako vařit, no, takže jsem na to fakt zvědavej, jak to dá dopadne, kámo, ukáž, kde mám ten nožík. Ten nožík se mi nikde neukazuje, no tak to mi docela vytáčí, no tak nevadí, no, hele, co mu dáme teda do smutíčka, já jsem osobně zvědavej, co bych tam teda mohl dát, dám mu tam, nevím, co to je nějaká ještěrka, žížala, a to je všechno, co jsem tam mohl dát, no. Teda, počkej, když jo, já mám nový nožík, nice, hele, čiž na to, už jsem je sám equipnul, tak to je cool, to jsem na jednu stranu docela rád, že se rovnou equipnul, protože jako aspoň to nemusím dělat já, že jo. Tak dobré, tak pojďme to teda hezky tady vyblendovat, fantastic, nice, taky fialový, no tak ten mega hnus. A dáme mu tam tohleto, proč ne, prostě paraplíčko a čau, nazdar. To by mu mělo chutnat, já v to doufám. Nice, je to dobrý. A 280 mám v tuhle tu chvíli, no tak to je takový, no, málo mám, ale nevadí. Hele, nová ingredience, nebo nová věc a zároveň nová věc do kuchyně, teda bohužel zase za reklamu, takže zase mít do kuchyně nic nebudu. To je fakt tak otravný. No a co máme v boxu? Ano, máme tady takovýhle hořák, takže prý můžeme dělat kebab? Wow! OK, tak to jsem osobně teda docela dost zvědavý, jako jestli opravdu dostaneme, že budeme moct dělat kebab nebo ne, jo. Skválně, týpek přichází, ano, on chce kebab! Cool! Dobře, tak co mu teda dáme na kebab? Bych to viděl spíš asi to, že mu tam teda hodím hezky teda jako maso, dáme mu tam zombie ruku, nic víc nemůžu, jo, to si děláš legraci, ne? No tak to je teda otrava, teda se přiznám, dobře, tak to teda takhle krásně teda ohoříme, jo. Stačí, aby to teda bylo jako ze všech stran, jo, to je asi nejdůležitější. Počkej, dole to není, kámo, dole to není. Ano, máme to hotový, je to nice. A ještě mu to mám teda jako nějak jako nadizajnovat, chci říct, jo, hele, takhle, tohleto. A ještě takhle smrt mu na to dáme, aby věděl, že smrt si pro něj jde, jo, chápem se. OK, hele, dobrý, a 40 jenom? No, tak to celkem zírám, no, on je možný, že žádný dekorace do toho nechtěl, no a kvůli tomu jsme dostali jenom 40, no. No, tak to je škoda. Hele, a Lukáš, já jsem fakt zvědavý, co teďku bude s tím bosem, protože ten boss by mě fakt reálně zajímal, co to sakra jako bude. Hele, počkej, já jsem dostal tu věc, ne, luzit. Já si zemi srandu, kámo, že zase to ztratím, tu věc a musím si vzít jenom podělanou reklamu. Ne, prostě, kámo, žádný reklamy nebudou, kašlu ti na to. Oh, audition, kámo. Já jdu proti Gordonovi, no to si děláš legraci, ne? Choose your dish. Co by mělo být pro nás to nejlepší? Já mu dám asi teda ten salát. Já si vezmu salát, kámo, že budeme dělat proti němu, jo? Tak schválně. Co dáme do salátu? Vidím to teda na to, že tam dáme takhle tohleto a banán, jo?
Prostě takový klasický normální salát, prostě nikoho tím, jak to říct, nenaštveš, nezarmoutíš, prostě dobrý klasický salátek, ten je vždycky nejlepší, hlavně to musíme teda pořádně jako nakrájet, že jo, dobrý. Já si myslím, že ideál, máme ideální kousky na to, aby to byl salát a jo, dáme tam teda samozřejmě nějakou vomáčku, no, počkej, no tak javorovej syrup, kámo, fakt ne. Peps, bysme mohli, takhle trošičku, jenom malinko, jo, tak, a co je sakra tohle? Jsou nějaký cashew oříšky, ne? Nebo co takovýho? Mně to tak vypadá teda, no. Hele, dobrý, já jsem si takhle ideál a necháme to, uvidíme. Teda, no, nechci nic říkat, ale Gordon teda vypadá daleko líp, jo, protože... On má sedmičku a já, no, kámo, já jsem ho porazil, no tak to, to jsem nikdy v životě nečekal. A hlavně je, že se na momentální chvíli odemkla venku lokace, která je, jak to říct, no, jak někde, jak to, někde na pláži, no, chápem se. Takže vypadá to velmi dobře. Já jsem lidi spokojený, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, dej like, porazil jsem bose, tady nějakýho vřího mistra kuchaře, a to je to nejdůležitější. Takže uvidíme se ještě někdy příště, u dalšího pokračování, nebo u něčeho jiného. Zatím, čus.